Vážení a milí posluchači, je zde opět pátek a s ním i pravidelné vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Dnes se opět vrátíme k tématu velkého resetu, no a to v souvislosti s koronavirem. Od mikrofonu vás zdraví a příjemný poslech vám přeje jako obvykle Zdeněk Chytra a po Skypeu opět po delší době vítám ve vysílání i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, zdravím tě. Zdravím, hezký večer. Tak, své dotazy nám můžete tak jako obvykle posílat prostřednictvím SMS na známé studiové telefonní číslo 605 760 791. No a od 20. hodiny 15. minuty se samozřejmě budeme těšit i na vaše telefonické dotazy, názory a připomínky. Než se dostaneme k dnešnímu tématu, které je zcela závažné a zásadní, protože se týká i nás všech, tak bych rád upozornil v úvodu na dvě zprávy. První se týká kritizovaného maďarského zákona, který údajně diskriminuje LGBT, kdy se maďarský premiér Viktor Orbán stal doslova terčem nejen LGBT politických neziskových organizací, ale i například Evropské komise nebo Rady Evropy. Zde mám pro posluchače radostnou zprávu. Podařilo se mi získat celý text zákona, který po jeho překladu nejen zveřejním, ale zcela jistě o něm budu v některých následujících vysíláních diskutovat. Takže se podíváme, o co se v tom zákoně skutečně jedná a ta duhová hysterie, do jaké míry je relevantní nebo není. Tak a druhá zpráva, ta se týká smutné události, která postihla Jižní Moravu, určitě jste to všichni zaznamenali, kde včera večer řádili tornáda. V této souvislosti je totiž zajímavé sledovat reakce politiků. No a Piráti poskytli mimo jiné jasný důkaz o tom, že ve své agendě mají a propagují takzvanou klimatickou krizi, no a stotožňují se tak s volebním programem Německé strany zelených, o které jsme diskutovali v předchozích vysíláních. Posuďte sami, František Kopřiva na svém twitterovém účtu uvádí. Tak, jako je dnes potřeba pomoct lidem, obcím po řádění tornáda, v závorce díky všem, zítra je potřeba začít brát vážně změnu klimatu a její rizika pro lidstvo. Častější a výraznější extrémy počasí vědci předpovídali a všude po světě se tak děje. A může být hůř, když nezareagujeme včas. Konec citátu. Jirko, máš k tomu nějaký poznatky, nebo chtěl by si něco dodat k tomu včerejšímu vlastně dění? Určitě ano, já jsem to začal teď sledovat, protože jak nekoukám běžně teda na televizní noviny, tak jsem se to dozvěděl až v podstatě dnes, jo, protože to zase asi nebyla až tak důležitá zpráva pro všechny jako nějaký výsledky očkování, jak lidi jsou spokojení, nejsou spokojení a tak dále, což je jako asi priorita. Jsem trošku zklamaný ze všech těch celebrit, bohatých lidí, politiků, protože mně se zdá, že nějak se extra jakoby na tom nepodílí, jo. Já teda podařilo se mi teda najít nějaký konkrétně i vinařství, který bylo zničený, tam jsem poslal peníze, pak jsem poslal peníze i do projektu, myslím, že se to jmenuje darujme.cz, tam jsem taky posílal peníze lidem a dokonce jsem měl i plán teda, že bychom zase utvořili
takovou četu, řekněme, a jeli bychom tam na pomoc. Jo, akorát, že bohužel jsem si uvědomil, že jet prostě z Karlových Varů až na druhý konec republiky, jo, prostě do nějakého, řekněme, zbořeniště, tak je dost velký problém a nevím, jak bychom se tam někde ubytovali a tak dále, takže aspoň teda nějak finančně se určitě pokusíme podpořit, zkusím oslovit i všechny kamarády známí, aby prostě posílali, byť málo, ale hodně mála je prostě víc než samozřejmě nic. A byl bych docela nerád, aby zase pak se toho chytli různý ty levicoví antify a neomarxisti, piráti a podobně, protože my jsme už tuhle tu jednu situaci zažili, bylo to v roce 2013, kdy v Čechách řádili prostě povodně, tak jsme se dohodli, jo, asi v 8 lidech prostě, tak jsme vyrazili na pomoc lidem kolem Terezína, protože nás tam v podstatě chtěli a potřebovali, tak jsme tam přijeli, naplnili jsme prostě dodávku všelijakým materiálem, jo, jídlem a tak dále. No a pak jsme tam prostě den, celý den prostě pracovali, odklízeli, pomáhali to, co bylo třeba. A místo nějakého teda všeobecného, řekněme, uznání nebo aspoň přehlídnutí, tak najednou prostě vystartovali články, jo, že prostě pravičáci nebo extrémisti, nebo já nevím ani, jak nás to nazývali, jo, prostě si dovolili jet uklízet lidem prostě nepořádek po povodni do okolí Terezína, jo. Jo, mě to docela jakoby zklamalo, protože my jsme opravdu tuhle tu akci tenkrát dělali nezištně, tím lidem jsme pomohli. Věřím tomu, že doteďka třeba i na nás si občas vzpomenou. A prostě tyhle ty levičáci tak to pak prostě zneužili jako propagandu proti nám a jak jsi dobře říkal, nebo jo, vidíš to sám, že prostě oni využijou prostě buď dobrá, nebo prostě neštěstí, který se stane lidem a pak prostě to zneužijou pro svoji propagandu, jo, aby se mohli různý Alžbětka lepit na vozovku, místo toho, aby prostě Alžbětko, nebo jak se ta Divná věc. dívka, chlapec, nevím, jmenuje, si vzal lopatu a koště a šel pomáhat lidem, protože to jsou naši lidi. To je potřeba si říct a uvědomit, že neštěstí prostě nechodí po horách, ale po lidech a jsou to naši lidi a měli bychom jim maximálně pomoct. To jsem měl asi jakoby na srdci úplně nejvíc dneska a jsem rád, že to můžu říct a sdělit i ostatním. Také já ti děkuju za doplnění. Já jenom ještě pro upřesnění, oni sami záchranáři vyzývají přes sociální média lidi, aby tam nejezdili, protože potřebují mít volné silnice pro tu svoji, řekněme, záchranářskou činnost, takže ono by se tam stejně člověk zřejmě asi ani nedostal. Já jsem se setkal s kritikou, co se týče, řekněme, těch darů a podobně, protože hodně lidí se svěřovalo s tím, že ano, že jako podpoří, pomůžou, ale že to nechtějí dělat přes ty neziskovky. A hodně lidí tam psalo, a to mě skutečně překvapilo, že třeba posílají přímo na účty těch daných obcí nebo, ne, ne, nebo měst, takže to jenom pro zajímavost. Jo. Takhle, ono ano, s těma cestama to je pravda, ale my jsme, než jsme tam vyjeli, tak jsme si obvolali různé obce, samozřejmě ty nejpostiženější, a oni nám řekli, jestli pomoc potřebují nebo ne, jo, a dali nám prostě tip na konkrétní
řekněme, statek, jo, nebo obec, jo, bylo tam těch baráků víc, jo, a my jsme tam prostě pomáhali to, co bylo třeba, nikomu jsme nepřekáželi, naopak ty lidi byli ve finále rádi, protože samozřejmě tady teď momentálně spíš vládu nebo vůbec jako jo, naše politické vedení zajímá spíš, jak se prodávají vakcíny, jak se můžou očkovat lidi a který nový nařízení, mutace a nesmysly My se k tomu přijdou, hned než, dostaneme. jo, než faktickou pomoc prostě teď momentálně lidem. Jo. A to Tak, je, zde jsou vidět ty priority. já jsem viděl ráno ve vysílání veřejnoprávní televize Hamáčka, že byl na místě, jo. Já jsem to procházel, ty sociální sítě, samozřejmě nějaký vyjádření a tak dále, pomoc, či co tam byla, ale co mě zajímá nejvíc, když se, kolik to bylo, 500 miliard teďkon státní schodek, když se vlastně kvůli pandemii, která se díky německému skandálu začíná jevit jako naprosto falešná, k tomu se taky hned dostaneme, tak když se mohl dostat stát do schodku vlastně 500 miliard, tak jestli se tedy investují peníze právě i těm lidem na tu pomoc, protože ta spoušť, aspoň podle toho, co jsem viděl, je opravdu příšerná. Dobře, já bych tohleto téma ukončil, protože Dobře. máme dneska právě hlavní téma a tím hlavním tématem je to, co nás čeká do budoucna a to už v blízké budoucnosti. Buď to na konci léta nebo na podzim, a to nová nařízení, nové lockdowny, nová takzvaná protipandemická opatření budou nebo nebudou. My si to teď právě rozebereme a srovnáme si ty situace, která je v České republice, která je v Německu. A z toho nám vyplyne jasný závěr. Takže Merklová připravuje Německo, no a tím už, jak se stalo zvykem, i celou Evropu na podzimní lockdowny. Alespoň tak to vyplývá z mediálních zpráv. Protože opět v médiích dostávají prostor političtí, takzvaní političtí zdravotní experti, kde znovu v souvislosti právě s delta mutací hovoří o možné apokalypse. Politickým stranám se samozřejmě, alespoň tady v Německu, před podzimními volbami do těch vyjádření jasného postoje nebo stanoviska týkajícího se znovu zavedení lockdownu moc samozřejmě nechce. Důvod je jasný, nechtějí před volbami ztratit svoje politické body. Merklová nechává hovořit Christiana Drostena. Já jsem o tom mluvil ve středu, teď si to trošičku hlouběji probereme, aby tento expert, on je expert na viry a v podstatě je v týmu Angely Merklovy, je to přímo její poradce, takže aby tento expert za ní a její stranu CDU odvedl právě tu nepříjemnou mediální práci. No, i když ona sama tím, že vlastně zřejmě tedy končí, nebo ona končí určitě, ale zřejmě proto, že končí, tak se svými výroky taky moc mediálně nepáře. To, jestli se bude varianta viru Delta vyvíjet při pandemii v Německu stejným způsobem jako ve Velké Británii, na to samozřejmě se ptají německá média a Christian Drosten odpověděl, že na začátku července, a prosím, to si zapamatujte, na začátku července by mohlo dojít k nárůstu výskytu počtu nakažených lidí. Ale tady jsou podle něj teda rozdíly a příležitosti.
Já jenom připomenu, že my jsme v jednom jarním vysílání páteční, možná si na to Jirko pamatuješ, měli příspěvek přímo z Davosu ze Světového ekonomického fóra, kde jsme hovořili o tom, že se v Davosu toto léto sjedou osobně Merklová, Schwab a zástupci těch korporací, bank a další. A Klaus Schwab tehdy prohlásil, že v létě určitě žádná pandemie nebude, ale že rozhodně přijde opět na podzim. Takže to jenom pro připomenutí, že vlastně se začínají tyhle ty předpovědi jarní opět stávat realitou. No, podle virologa německý Charité Christiana Drostna musí brát Německo tuhle tu delta variantu, tuhle tu mutaci v pandemii s okamžitou platností. Vážně, opět se tady začínají šířit, se tady začíná vyvolávat samozřejmě v lidech strach. Já ho klidně odcituji. Nyní jsem připraven říci, že v Německu závodíme s variantou Delta. Jo, to řekl Drosten v pátek večer na online kongresu o infekčních chorobách a tropické medicíně. Podle analýzy provedené institutem Roberta Kocha za první červnový týden se podíl tohodle z toho delta mutanta v Německu během jediného týdne téměř zdvojnásobil na 6%. My se k tomuhle tomu tvrzení ještě několikrát dostaneme, protože ho papouškují všechny mainstreamový německý média. V předchozích týdnech tento mutant celostátně stagnoval zhruba o 2%. I nyní je stále na poměrně nízké úrovni, ale zpětně. Tak, a teď se dostaneme k těm důležitým argumentům. Z pocitu mohu říci, že nám volá stále více lidí, kteří popisují ohniska a stále více laboratoří jim volá. To uvedl Drosten. A opět mluví z pocitu. Jo, i Merklová mluvila vždycky z pocitu a ty pocity se nakonec vždycky staly naprosto lichými. V současné době propukla epidemie na jihu Dánska a ve spolkové zemi Šlesvicko-Holštýnsko. To mi připomíná začátek epidemie B117 v Německu, kde to bylo stejné. Pokračuje teda dál Drosten v tom jeho rozhovoru. No a nakažlivější varianta B117, která se ve Velké Británii stala známou v roce 2020. A teď pozor, zahnala Německo ve zimě do třetí pandemické vlny. Zadržovací opatření, tedy opatření, která měla zadržet to šíření, přišla podle Drostena příliš pozdě nebo byla příliš nekonzistentní. Takže Drosten tady říká, že zimní pandemická vlna uvrhla Německo nebo ten koronavirus, ta varianta v zimě uvrhla, zahnala to Německo do kouta. A teď dobře poslouchejte. Přitom právě v listopadu, tedy v zimě, vstupuje v platnost v Německu nový zákon o financování nemocnic. Tady následuje pravidlo. Peníze nemocnicím potečou pouze tehdy, pokud je volných maximálně 25% lůžek intenzivní péče. Tímhle se začal skandál s falešnými počty lůžek na jednotkách intenzivní péče, kdy se provalilo, že jich byl dostatek a žádné zhroucení zdravotnického systému nehrozilo. Takže Drosten, pokud tvrdí, že varianta B117 zahnala Německo do třetí pandemické vlny, tak teď se provalilo, že do třetí pandemické vlny zahnal Německo nový zákon o financování nemocnic.
Proč? O tom jsme si již několikrát říkali v předchozích zprávách, protože nemocnice dostaly takové finanční pobídky, kterých prostě nemohly nevyužít a vydělali na tom buď to peníze, a nebo si zahojili svoje dluhy. Takže to jenom pro srovnání. No, Drosten, ale skutečnosti kolem tohodle skandálu, který mimo jiný pokračuje, protože teď to vyšetřuje dokonce i tuším Armin Laschet, což je ministerský předseda z jedné spolkové země, měl jsem to taky ve zprávách, takže to bude mít ještě samozřejmě dohru, pokud se Merklovi nepodaří to opět zamést nebo nechat zamést pod koberec. Jirko, co na tenhle ten podvod šílený říkáš? Zaregistroval jsi to? Samozřejmě, že jo. A bylo to v podstatě v podobném průběhu, tak to bylo i v Čechách, jo, že prostě za ty covid lůžka se platilo. Takže jako kdo nebyl covid, tak jako moc se do nemocnice nehodil, že jo. A ideálně, když nebyl covid, tak tam covid dostal, anebo prostě covid pacienta z něj udělal jenom kvůli tomu, aby prostě nějakým způsobem vyčerpali peníze, jo. Ale co mě třeba trápí víc, jo, všim si z toho, že oni furt říkají, nebo oni všichni, prostě jak v Německu, tak v Čechách, třeba ten Flegel, tak vypráví o tom, že vždycky jakoby ty lockdowny přišly pozdě a že díky tomu se něco jakoby stalo, jo. Oni prostě čím dál tím víc se mi zdá, že nás ženou do těch lockdownů byť i bez covidu, jo. A já si myslím, že opravdu tyhle ty nařízení zase začnou a zase je budou stupňovat a zase budou chtít nás všechny uzavřít doma, aby pak mohli říct, no vidíte, díky tomu, že jsme vás zbavili všech práv občanských, řekněme v uvozovkách, no tak jsou poloprázdní nemocnice, no tak je to super, ne? Jako, jo, no, takže myslím si, že tohle bude jakoby možná větší problém, nebo takhle, bude to problém v tom, že netýká se úplně jakoby těch financí, teda o kterých jsi hovořil, ale týká se to vlastně našich práv. A o ty já mám teda větší strach. Peníze si natisknou, že jo. Peníze prostě nějakým způsobem ještě fungujou do té doby, než se to zhroutí, ale tak uvidíme. Ono to nemusí trvat tak dlouho, protože teď v německých médiích vycházejí nový, celkem varovný články týkající se inflace a s tím spojených rizik, a já to připravuju právě taky do středečních zpráv, protože těch zpráv začíná být čím dál tím víc a začíná se potvrzovat to, o čem my tady vlastně celou dobu mluvíme. Ale uvidíme. Takže já jenom ještě připomenu, že v době, kdy se tady v Německu zavedla ta takzvaná nouzová spolková brzda, tak to byla vlastně ta novela zákona toho Infektionsschutzgesetz, novela zákona o ochraně před infekcemi, tak Robert Koch Institut tehdy už jasně prohlásil, že pandemie už dávno pominula. Jo? Psal o tom německý Bild, takže, a já jsem to taky zmiňoval už několikrát ve zprávách, takže to je jenom pro připomenutí. No. Drosten ten ale analyzuje samozřejmě dál, protože oni rádi analyzují na, můžeme klidně říct, s čistým svědomím na politickou objednávku. Podle něj je totiž situace v Německu poněkud srovnatelná s květnovou situací v Anglii. No a ve Velké Británii více nakažlivá varianta, ten delta mutace, jasně převzala převahu infekčního procesu během několika týdnů navzdory pokročilé míře očkování. Takže v podstatě on nám tady říká, že jako očkování proti týdletý nový delta verzi nebo tomuhle týdletý delta mutaci je v podstatě k ničemu. Sedmidenní výskyt opět vzrostl z 20 na 70, no a uvolňování bylo proto v té Velké Británii zastaveno. A tohle to je důležitý, tady se dostáváme teď k dětem.
Nakaženi byli hlavně mladí dospělí, řekl Drosten. No a stejně jako tomu bylo i v minulosti, Drosten předpovídá samozřejmě katastrofické scénáře na základě pouhých spekulací. Spekulací, které vyděsily desítky milionů lidí a minimálně v Německu měly za následek uvržení občanů do tvrdého lockdownu a omezení jejich osobních práv a svobod. A to takových, to taky přímo zmínila média, která tady neměla v Německu od druhé světové války obdoby. No, můžete posoudit sami. Cituju Drostna. Pokud bychom měli spočítat, jak se situace v Anglii vyvíjela s přibližným zdvojnásobením za týden, pak bychom měli tento spekulativní scénář. Pak bychom tento týden dosáhli 20%, uvedl teda Drosten. Na začátku července, a jsme opět u července, by se pak varianta Delta nacházela také v oblasti dominujícím v Německu. A museli bychom očekávat, že počátkem července počet registrací nakažených v Německu opět vzroste. Tak uzavřel svoje tvrzení Drosten. Ale je to stále čistá spekulace a hypotéza, což přiznává. Ale už vzbuzuje opět v lidech strach. Stejně tak, jako jsme tomu byli svědky u těch předchozích předpovědí, které se jaksi nevyplnily. Německo má stále šanci, pokud bude moci v příštích několika týdnech dále snižovat výskyt. A teď pozor, co by také mohlo pomoci, jsou školní prázdniny. V Anglii to začalo ve školách, to je jasný rozdíl. A v Německu však stále neexistuje skrze očkování dostatečná imunita, která by omezila možné zvýšení výskytu právě této delta mutace. V celostátním měřítku je přibližně polovina dospělých očkována jednou, téměř třetina úplně. V Anglii výskyt dále rostl, a to i přes vyšší zaočkovanost. Opět tohle z toho řekl přímo Drosten. Tam se infekce ve školách a v oblasti akcí a volného času přelily na mladé lidi. To pravděpodobně uvidíme také v Německu. Je tady jasný záměr a jasně to z těch tvrzení nejen Drostna, ale dalších vyplývá. Prostě tady zjišťují, že mladí lidé na ty očkování kašlou, prostě že se jim nechce, nebo že je jim to jedno. My se k tomu dostaneme posléze. A samozřejmě děti za sebe rozhodnout nemůžou, takže oni teď protlačují to, aby se očkovali i děti. K tomu se dostaneme ale hned, protože s tím souvisí jedna velice zásadní a závažná skutečnost. Doposud však nebyla pozorována zvýšená míra opětovné infekce. To znamená, že ti, kteří jsou očkováni nebo byli infikováni, jsou dobře chráněni. Jo, oni si prostě protiřečí. Jednou řeknou, že nechrání očkování, potom řeknou, že jsou dobře chráněni a člověk v podstatě neví, na čem je. Do budoucna lze očekávat ztrátu vztahu mezi počtem případů a břemenem nemoci. Navzdory infekci by pak infekce byly mírné nebo neznatelné. Tak a teď samozřejmě se dostaneme úplně přímo k těm dětem, protože to je to, co asi většinu posluchačů a lidí zajímá. Jak jsem říkal, je naprosto evidentní, že Drosten a další tito, řekněme, politicky motivovaní experti tlačí na očkování dětí. V extrémních případech pozorujeme laboratorní epidemii, pokud bychom všechny ochránili. Ale všichni víme, že děti ještě nejsou chráněny, ani mnoho dalších, řekl Drosten.
V současnosti tedy musíme brát vážnost onemocnění s variantou Delta velmi vážně. I v Anglii stále existují hospitalizace na stagnující úrovni, to znamená, že klesají. U neočkovaných je závažnost onemocnění pravděpodobně zvýšena variantou viru Delta. Doposud však neexistují žádné důkazy o tom, že vás dělá nemocnější než jiné varianty, dodal Drosten. Jirko, co ty na tyhle ty jeho předpovědi a vyjádření říkáš? No, já se hlavně jakoby bojím toho, že oni čím dál tím víc prostě se snaží snižovat tu věkovou hranici, jo, že u některých těch vakcín, že jo, tak tam bylo nějak, že děti do 16 let, jo, že se očkovat nesmí, že to je jakoby riziko a tak dále, jo, prostě nějaký kontraindikace s něčím, jo, taky to byl problém a teď už se to tak nějak stírá, teď už je to v podstatě jedno, důležitý je, že se to prostě píchne, jo, jestli to toho člověka zabije, nezabije, to je jako věc vedlejší, to se asi tak stává, jo, proto tak jako náhle třeba umřou nějaký čtyři lékaři na fakultě lékařský, jo, popřípadě nějaký, že jo, fotbalista dostane infarkt, jo, po očkování, jo, sem tam prostě někdo takhle záhadně umře, byť zdráv a mlád, jo, ještě třeba před měsícem, jo, Teď se objevila, takže promiň, že ti do jako toho skáču, teď se objevila taková spekulace, jak jsem to měl ve zprávách, že čtyři piloti British Airways, kteří měli být údajně na očkování, tak také náhle v krátké době po sobě zemřeli. Samozřejmě British Airways vylučuje souvislost s očkováním, to je jasný, ale lidé nebo to, co psali nebo komentovali na sociálních sítích, tak jim bylo divný, že najednou zemřeli takhle krátce po sobě právě čtyři piloti a právě piloti jsou vlastně lidé, kteří jsou podrobováni každý rok, v některých případech každého půl roku, velice přísným zdravotním podmínkám, prohlídkám, pardon. Jasně. Takže tam jako ty lidi tomu moc právě nevěří, jo, tomu Tam je tam vyjádření právě British problém Airways. taky s tím lítáním, jo. Pokud jo, ta vakcína, tak ti vytvoří prostě nějakou krevní sraženinu a pak prostě se vzneseš do té výšky, je tam prostě nějaký výškový rozdíl, tak ono to pak víc cestuje a může, jo, ti to jakoby přivodit infarkt, proto některé aerolinky dávaly ruce pryč od očkovaných, že jo. Říkali, nebo tvrdilo se to, že říkali, že nechtějí, aby očkovaní lidé s nima lítali, protože samozřejmě při tom vzletu, že jo, a tak se může stát, nebo je větší pravděpodobnost právě toho infarktu a tak dále, takže nechtěli, jako aby jim třeba půlka letadla někde jakoby pomřela, než tam doletí, jo. Takže No, to kvůli těm krevním sraženinám, jak se přesně tak, jak jo. se Takže oni ví, že tenhle problém tady je. To není nic jako, že jo, vymyšlenýho nebo nepravdivýho. Jo, tady je potřeba si prostě říct, že tyhle ty vakcíny tak to můžou způsobovat. Jo. Neříkám, že třeba u všech, ale prostě u nějakého procenta lidí, tak to prostě tenhle ten problém vyvstane. Jo. A já bych zrovna nerad byl jakoby v tom procentu, který o to vyvstane, který někam poletí a umře na palubě letadla, jako jo, a pak ho v pytli jako někde vyhodí s kuframa asi, jo, na letiště, takže jo, to jenom tak jsem jako odbočil, ale jo, je to jako, je to opravdu jako riziko a já věřím tomu, že ty piloti jako neumřeli úplně čistou náhodou, jo, prostě, nevěřím tomu. No, ale my se od pilotů vrátíme zpátky k dětem, protože i když jsou obrovský politický tlaky na očkování právě dětí, tak velmi překvapivě i sama Světová zdravotnická organizace v pondělí, vlastně tohle pondělí, co bylo, tak vydala doporučení, aby děti a dospívající
nebyli prozatím proti COVID-19 očkováni, protože podle této organizace zatím není k dispozici dostatek údajů o dlouhodobých účincích očkování. No a jelikož velká část dospělé populace již byla v mnoha zemích očkována proti tomu covidu, tak stále častěji se i v Německu dostává do popředí otázka, zda a kdy by mělo být očkováno právě i nezletilé dítě. Připomínám, že v Evropské unii byla vakcína BioNTech Pfizer schválena již pro děti ve věku od 12 let. No, podle německého ministra zdravotnictví Jense Spána by také mladší děti měly být očkovány co nejrychleji. A tady vidíme ten rozdíl. Světová zdravotnická organizace nedoporučí, ale Jens Spahn, ministr zdravotnictví německý, ten požaduje co nejrychlejší očkování. Na základě čeho? Toť otázka. Stálá očkovací komise STIKO, to je německá očkovací komise, doporučuje očkování dětí mladších 12 let pouze ve výjimečných případech, a to pokud se vyskytnou některá předchozí onemocnění a tedy zvýšené riziko závažného průběhu onemocnění COVID-19. No a podle nedávného doporučení WHO by však děti neměly být vůbec očkovány, alespoň zatím ne. WHO na svých webových stránkách poskytuje rady týkající se podávání vakcín proti koronaviru dětem. Cituji, děti by zatím neměly být očkovány. Neexistuje dostatek důkazů o použití vakcín proti COVID-19 u dětí, aby bylo možné učinit doporučení pro očkování dětí proti COVID-19. Děti a dospívající mají tendenci k mírnějšímu očkování ve srovnání s dospělými. Děti by však měly i nadále dostávat doporučená dětská očkování. WHO v květnu uvedla, že bohaté země by měly odložit právě svoje plány na očkování dětí a dávky vakcíny ušetřené právě v důsledku toho by měly poskytnout chudým zemím, které je potřebují. Tak, co říkáš na tuto zprávu, která vyšla teď v pondělí přímo na stránkách WHO, Světového zdravotnické organizace? No, je to zajímavé, že v podstatě jakoby na ty vakcíny neexistují žádný klinické studie. Hmm. Jo, začali to prát do lidí a teď najednou trošku jako začínají couvat a říkají, no a přece jenom, ale ty děti, no mohli bychom jakoby toho ušetřit, jo. A zase Němec, že jo, tak ten jede jak stroj, tomu je to jedno, do koho to napere, jestli do psa, do dítěte, nebo jo, do dospělého nebo do důchodce, jemu je to úplně jedno, jo. Ten prostě má úkol naočkovat prostě minimálně 90%, jo. To byl tady taky právě ten případ, promiň, že ti zase skáču do řeči, kdy byla omylem prý naočkována 9letá dívenka, která šla s tatínkem na očkování, naočkovaný měl být tatínek, ale prostě ten, co očkoval, tak si myslel, že jako se má naočkovat právě to dítě, tak to do ní píchnul. Prostě mama Merkel řekla píchat injekce, tak prostě... Jo, to je... máš pravdu... Píchat všechny. Máš pravdu v tom, že v tomhle tom jsou teda Němci jako vycepovaný, jo? Protože opravdu drtivá většina z nich ti řekne, řekali to v televizi, řekla to Merkel, tak je to pravda a my to prostě tak budeme dělat. Tečka. Jo? A to bohužel teda jako no. Oni ačkoliv třeba jinak inteligentní lidi, tak prostě jsou zvyklí jakoby poslouchat
Jo, na slovo, jo, to poslouchat je. autority a proto oni to mají s těma lidma tak jednoduchý, že jo? Mají, no, No. jo, prostě a každý má ten svůj Ausgabe, jo, a prostě plní ho na 100%, no. No. Ne-li víc, jo. Ha. Na rozdíl teda od nás. Já si No. myslím, že u nás lidi spíš používají ještě vlastní mozek nebo vlastní rozum, než tyhle ty jakoby No. nesmysly a nařízení. Hele, jako jestli někdo tu vakcínu chce, tak ať si ji jako nechá píchnout, jo, Jo, to ale jasně. ať to nenutěj takhle celoplošně, protože oni sice říkají, že je to dobrovolný, jo, ale my víme, jak to je. Ono je to nedobrovolně dobrovolný. Jo, protože když si to nenecháš píchnout, já už jsem dneska jsem držel v ruce ten evropský COVID pás, mi ho ukazoval jeden člověk, tady se s ním chlubil, jo, vypadá to jak svazácká knížka a samozřejmě úplně šťastný, už mám kompletní dvě dávky, už jsem svobodnej. No většina lidí, nebo naprosto drtivá většina lidí si to nechává píchnout protože chtějí mít klid, jo, No, a chtějí jasně, ale tak to je cestovat a jenom tak. iluze, že Jo, jo, ale je to to je jenom pravda. iluze, protože teď už se na Focusu německým objevila zpráva, dneska jsem ji četl, že jako i ti, co mají ty obě dávky očkování, takže se budou stejně muset nechat na podzim znovu přeočkovat, protože to právě na tu delta mutaci nefunguje. Jo, takže prostě to je očkování do nekonečna. My jsme to říkali hned ze začátku, když jsme začali s tímto seriálem, a tohleto to prostě pojede furt. To Víš, pojede dokola. jo, já taky jako nemám problém s tím, že někdo se dobrovolně naočkuje. To je naprosto v pořádku. Tak někdo dobrovolně spáchá sebevraždu, tak ji prostě spáchá. Já jako, že jo, jako co s tím jako mám dělat? Takže to, že se někdo očkuje nebo neočkuje, je čistě jeho věc. Jo, myslím si, že lidi jsou na to dost inteligentní, aby si sami prostě zhodnotili informace pro a proti a sami se rozhodli. To si myslím, že je klíčový, jo. Druhá věc, co je, a trošku mě i trápí, viděl jsem nějaký video, kde byla maminka a měla jakýsi papír z místní školky, kde byly napsány nějak podmínky toho, že to dítě tam bude docházet, jo. A mimo to, nějaký standardní teda údaje a podobně, tak tam bylo to, že zařízení, jo, školka může poskytovat dítěti lékařské služby na základě, jo, teď nevím, zákon, jo, jenom tak, co si vybavuju, jestli 317, něco takového, jo, a že s tím teda souhlasí a že pod touhle podmínkou to dítě jakoby tam přijmou. Já teda jsem neviděl, jak to dopadlo nebo nedopadlo. Myslím si, že nakonec s ředitelem, i když jednat chtěla, tak nakonec nejednala. Jo, protože ředitel jako, že jo, nemůže se bavit asi s rodičema, nebo zrovna to není téma, teda asi, o kterém by se bavit chtěl, ale vem si, jaká je to drzost, že oni podmiňují přijímání dětí do školky tím, že rodič poskytne souhlas, aby školka mohla provádět lékařské úkony na dítěti, jakýkoliv lékařský úkony. Takže pak se ti vrátí děcko, jo, bude vyočkovaný a oni řeknou, no jo, ale tady máte souhlas, jo, dítě dostalo zmrzlinu, to je v pohodě, jo, vzpomeň si na to video třeba z té Kanady, jak tam ty rodiče prostě řvali před tou školou a oni prostě za nějakou zmrzlinu nebo za něco tam upláceli děti, jestli jim prostě píchnou vakcínu nebo nepíchnou. Ty děti samozřejmě tomu nerozumí úplně, myslím si, že nemůžou se rozhodnout, určitě ne v nějakým menším věku, jo, prostě svobodně se rozhodnout, aby jako věděli ty důsledky, který to může přinést nebo nemusí, jo. Nevěřím tomu, že ty děti si to uvědomují. Oni prostě za tu zmrzlinu si řeknou, jo, tak, no, tak včelku, no, tak píchněte, no, tak, No, tak děti, jo, že jo? No, děti, taky, chudáci no. děti, jo. A prostě já jsem toho názoru, že my jim prostě ty děti nedáme. No. Prostě ne. A Tak,
Určitě ne dobrovolně. Tak my teďkon od děcek přejdeme k dalšímu expertovi. Bonský virolog Hendrik Štrek, ten přímo a doslova řekl do médií, že pandemie neskončila. Přitom Robert Koch institut uvedl, že pandemie už dávno skončila. Jo, to je prostě vidět, že to politické ovlivňování, jo, těch takzvaných expertů. No, dokonce si stěžoval, že politika je stále příliš reaktivní a není teda dost aktivní. A kritizuje jí, že se nedokážeme co nejvíce z pandemie poučit a připravit se na podzim a zimu. Obecně podle něj panuje dojem, že virus zmizí a že pandemii překonáme, pokud bude několik příštích měsíců probíhat hladce. A tohle to přímo ten Štrek řekl pro Fuldauer Zeitung a bylo to minulou sobotu. Musíte se ale připravit na všechny eventuality, které by mohly na podzim nastat. Existuje příliš mnoho neznámých, včetně delta varianty. Jo, takže tady prostě je to naprosto evidentní. A proto, promiň, Zdendo, já jenom takovou otázku, jo, na tebe osobní. Tak jak to teda jako asi je? Jo, tak dobře, říkaj, očkujte se a bude všechno OK. A teď řeknou, no očkujte se, ale nebude nic, jako bude to jako horší. Poučme se z pandemie, takže se jakoby všichni neočkujme. Ale na druhou stranu prostě řeknou, že se musíme připravit na to, že to bude řádit. Tak já nevím, tak jsem z toho blbej. Jako, ale... A věřím tomu, že všichni posluchači, včetně tebe, asi z toho taky trošku. No já tomu rozumím moc dobře, protože je to strašně jednoduchý. Ono je to jak matematika. Oni řeknou, že očkujte se, pomůžete jako odvrátit pandemii, ale... ona zase přijde zpátky. A k tomu dodávají, ale nebojte se, my vás znovu přeočkujeme a budeme vás očkovat každý rok. Jo, takže tady se přesně plněj, tady úplně přesně do detailu se plní ty plány, o kterých my jsme mluvili na začátku, že to očkování bude každoroční. Já jsem dokonce četl už i komentáře na Facebooku od českých lidí, nějaký pán tam psal, že no, mně to vůbec nevadí, já se nechávám každý rok přeočkovávat proti chřipce, tak nevidím problém v tom, že se budu nechávat každý rok přeočkovávat proti covidu. Jo, takže některý lidi to berou zase z tohohle hlediska. Takže ta pandemie, která teda na základě toho skandálu, kdy se provalilo, že pandemie už není, ale která teda evidentně podle těchto expertů dál pokračuje a neskončila a zjevně asi nikdy neskončí, tak v podstatě má, jako na mě to působí naprosto dojmem, že to má za úkol do lidí rvat ty vakcíny a v podstatě podporovat také ty multimiliardáře nově vzniklý. V Německu vzniklo díky tomuhle tomu, tuším, že 36 nových multimiliardářů. A potom, nebo multimilionářů minimálně, a potom samozřejmě farmaceutickou lobby, že jo? Protože to jako to nemusíme vůbec o tom diskutovat. Ale protože se nám krátí čas, máme ještě 10 minut, tak se dostaneme k Angele Merklové. To je moje v uvozovkách mediální oblíbenkyně, protože ona sice končí velice brzy, ono je to otevřený, protože v podstatě uvidíme, jak dopadnou volby a tak dále, ale tak nebo tak prostě v pozici kancléře nebo kancléřky končí, ale do té doby, a to vím z interních informací přímo právě z německého Bundestagu, tak do té doby ona bude rozhodně chtít a dělá to zaprvý ještě nechat schválit lavinu zákonů a za druhý
opravdu těm lidem ještě tak říkajíc pořádně šlápnout na krk. No a ona přišla taky s varováním, že máme být všichni opatrní a teda sice uznává, že ten počet případů bylo, nebo díky nízkému počtu případů bylo možné v současné době v Německu sledovat to vypuknutí korony mnohem lépe a dobře právě tuhle tu delta variantu řešit. To uvedla v pátek a to vlastně před večeří s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem, který byl v Berlíně. A já ji můžu ještě odcitovat, ale mohu jen říct, nemůžeme předstírat, že korona skončila. I když můžeme mít v takový letní večer pocit, že už nic z korony nezbylo. Také proto, že existuje velké množství neočkovaných lidí, kteří nemají plnou ochranu, věřím, že je stále nutná opatrnost, abychom měli v létě hodně svobody, ale pozor, ještě ne všechny svobody. Jo, takže Merklová tady zase říká, že mluví o lidech, kteří nemají plnou ochranu, jo, přitom a vlastně o lidech, kteří to očkování mají, tak podle ní teda mají asi tu ochranu plnou, ale přitom se všude tvrdí, že to očkování proti té deltě třeba jako nefunguje. Jo, takže to jsou prostě takový protiklady, který tady denně zaznívají, že v tom, aby se jeden vyznal. No, ale ona je teda jako skutečnou odbornicí na šíření strachu a paniky, který taktéž ústí jen a pouze z jejich domněnek a pocitů. V podstatě při té poslední nebo před tou poslední pandemickou vlnou, tak jsme měli taky dost článků, kde ona strašila lidi a všechno bylo založené na jejich domněnkách a pocitech. Kancléřka Merklová se samozřejmě touhletou delta mutací taktéž zabývá, no a kritizovala například, nebo varovala před plnými stadiony v Londýně při právě tom mistrovství Evropy. Ona přímo řekla, nemyslím si, že je dobrá věc, pokud jsou plné stadiony. Nemyslíte si to, ale doufáte, že se UEFA bude k situaci stavět zodpovědně, řekla Merklová. Jo, takže ona samozřejmě prostě kritizuje úplně všechno, co by lidem dělalo radost, udělalo radost, kde by se setkali, nesetkali. Přitom na tom stadionu se mluvilo o 22,5 tisících fanoušcích. Teď to vypadá, že jich tam bude snad 40 tisíc, jo, nebo bylo už, nevím, ten článek je z minulého týdne. Jo, takže to se samozřejmě Merklový nelíbí, protože jí to politicky nespadá do těch jejich výroků, do těch jejich pocitů a prognóz, který ona pouští ven. Tak, dokonce tady zavedla 14-denní nechala zavést 14-denní karanténu pro lidi, kteří se vracejí z Velké Británie, no a ve Velké Británii tam teda odložili zrušení koronavirových opatření až na 19. červenec. Takže uvidíme, možná, že Velká Británie uvolní a skončí koronu a my tady spadneme do lockdownu. Podle toho, co slýcháme z médií, tak to tak vypadá. No a samozřejmě Merklová tady hodně kritizuje, že Evropská unie není jednotná v otázce těch covid pasů a podobně, protože Merklová má ráda, když jsou všichni kontrolováni a řízeni, takže tohle to taky velice, velice, řekněme, s tím není spokojená. Tak my samozřejmě máme tady ještě jednu poslední věc a to je věc, na kterou jsem přišel
nebo kterou jsem zjistil dneska, a to je zajímavost, kdy 40% termínu očkování proti koronaviru je v Německu zrušených a zrušených přímo lidmi. V Německu ruší desítky tisíc lidí právě termíny na očkování denně. Německý deník Der Tagesspiegel pokládal otázku, co zatím vězí. No a samozřejmě vydatně pomáhá šířit paniku z delta mutace. Jak uvádí ve svém článku, očkovací kampaň se zastavila. V několika částech Německa klesá ochota nechat se očkovat. Samozřejmě navzdory variantě delta. Že by už nový hororový strašák na lidi nefungoval. Delta varianta se nyní v Německu rychle šíří. Její podíl se během 7 dnů více než zdvojnásobil. No, podle zprávy o mutaci institutu Roberta Kocha se během 2 týdnů také vyšplhala z 3,7 na 15%. A je jisté, že v této zemi, tedy v Německu, získá převahu. Pozor, jedinou otázkou je kdy. Der Tagesspiegel není samozřejmě jediným deníkem, které tuto zprávu, které takovéhle, tuhle tu zprávu podává, tak jak jsem ji teď odcitoval. V podstatě ji šíří veškerá mainstreamová média. No a spolková vláda se v zásadě spoléhá na jediný recept proti, oni tu uvádí vzpouře varianty delty, očkování, očkování, očkování. Jiný recept nemají, jenom očkování. S ohledem na slíbené dodané množství ministr kancléřství Helge Braun počítá s tím, že do konce července, začátku srpna každý, kdo chce mít první očkování, tak jej dostane. Existuje však také velká obava, cituji, podle toho, jak jste ochotni se nechat očkovat. No a tato obava není neopodstatněná. Rostou náznaky, že takzvaný motor vakcíny ve skutečnosti trochu pokulhává. Ukazuje to průzkum společnosti Tagesspiegel na ministerstvech zdravotnictví všech 16 spolkových zemí o odvolaných termínech očkování. S více než 800 tisíci očkováním denně jsou jich v Německu denně zrušeny desítky tisíc. Takže to jenom na závěr a v podstatě nám z toho vyplývá jedna jediná věc, že tím, jak se udělalo hezké počasí, přišly prázdniny a v podstatě došlo i k uvolnění, tak lidi se na nějaký mutanty v podstatě z velké části úplně vykašlali. Jirko? No, je to tak, samozřejmě. Jo, tak oni, lidi mají v tom guláš, že jo, prostě řeknou, očkujte se, no, ale na ty mutace to nefunguje, no, tak oni ani neví, jestli se očkovat mají, nebo nemají. Jo, spousta lidí samozřejmě má mezi známýma, nebo příbuznýma dokonce, tak problematický očkovaný lidi, takže oni sami posoudí, jestli to pro ně má smysl nebo ne, riskovat. To, že budou moc na pivo nebo jet nikam na dovolenou. Jo, to je otázka priorit. Tak samozřejmě, ale já si myslím, že to je i součást přirozeného lidského chování, kdy lidi prostě po tom šíleném uzamčení a řekněme i po té celkem relativně dlouhé zimě prostě jakmile ucítili tu svobodu a tu volnost, tak tohle to pustili úplně z hlavy. Jo, já to ani nechválím, ani nekritizuju, prostě já říkám, že podle mýho je to naprosto přirozený jednání a chování lidí. Tečka. Dobře, máme 20. hodinu, takže si uděláme teď 15-minutovou přestávku, už nám tady přišlo pár dotazu, my se za 15 minut uslyšíme znovu a s Jirkou se budeme těšit na vaše SMSky a na vaše telefonáty. Takže ještě jednou přejeme pěkný večer. Pěkný večer. Takže vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila.
Já vás opět zdravím a vítám vás ve vysílání a zdravím taktéž i Jirku Froňka. Jirko, haló, haló, slyšíme se? Ahoj, slyšíme se. Ahoj, tak prima. Tak já jenom zopakuji telefonní číslo do studia Berlín 605 760 791 a máme tady první telefonní hovor, takže ho rovnou můžeme vzít. Halo, halo, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady je Minariková Jana. My už jsme spolu jednou mluvili ohledně testů a potom taky Ano. pan Dobrý večer. Filmik z Německa. Jsem ráda, že vás poslouchali, pana Froňka, velice zdravím. Opravdu vždycky Zdraví. zajímavý pořady. A tentokrát bych se chtěla vyjádřit k paní Merkelové, která ještě mým celým ansáblem, ale ještě tím ansáblem kolem Davos by potřebovali asi do nějakých lapšmíle. Protože to, co se z nich vysypává, to je k neuvěření. A opravdu by bylo dobré, kdybyste eventuálně, a mohli byste se zmínit o výsledcích kolem pana Filmicha, protože to jsou výsledky, které se asi jen tak nikde neslyšejí, u nás už vůbec ne. A bylo by dobré, kdyby to eventuálně i lidi tady věděli. V Německu samozřejmě jsou pošahaný ty lidi trochu, ale tady nejsou o nic lepší. Takže se přimlouvám za informace od pana Filmicha plus samozřejmě ty jeho pomocní právníci, lékaři, virologové a zkrátka lidi kolem se toho točí. Protože to je práce neuvěřitelná. A navíc dneska jsem se dočetla informaci jako u něho byla pozvaná ne právnička, ale novinářka z Londýna, co se tam děje kolem lidí očkovaných jednou vakcínou, druhou vakcínou. Neuvěřitelný. Takže já vás nebudu rušit, mějte se moc krásně a díky za pořady. Naschledanou. Taky moc krát děkujeme za zavolání. Ono by možná nebylo od věci, kdyby jsme udělali jeden pořád přímo o panu Fulmichovi, protože ten zájem posluchačů tady je a ty jeho, řekněme, ta jeho práce je opravdu detailní a precizní, takže já si myslím, že si to zaslouží jedno vysílání, nebo aspoň část, větší část jednoho z dalších vysílání. Tak dobře, takže si to připravíme a určitě ještě před tím podzimním lockdownem se na to vrhneme, protože aby si lidi mohli udělat svoji vlastní, řekněme, ucelenou představu. Tak, Jirko, chceš na to reagovat? Určitě jo, tak je fajn, že tento člověk, nebo řekněme právník, že jo, tak dal dohromady tu odbornou veřejnost tak nějak dohromady a prostě připravuje ten útok, nebo spíš protiútok obranej proti těmhle vylhaným pandemickým teda procesům, co se dějou. A věřím tomu, že uspějou, protože vidíme to i u nás, byť je to trošku tady občas tou spravedlností divný, jo, ale podaří se, jo, prostě teď se prostě prolomily některé ty ledy, jo, že ty opatření prostě nebyly úplně fair a nebyly úplně správně, jo, a mělo to být trošku jinak, anebo vůbec neměly být. To samé Já v si myslím, že Německu. by potrestaný být měli. Jo, všichni, kteří opravdu tohleto umělé nějakým způsobem řídí a přiživují. Jo, myslím, že se tomu můžeme věnovat. Jo, je to dobrý. Jinak, když se tady bavíme o těch, řekněme, podvodech, tak já jsem se v pondělí dozvěděl hrozně zajímavou informaci. Pamatuješ si, a posluchači si možná taky vzpomenou, když v zimě se objevovaly zprávy, a myslím, že dokonce i veřejnoprávní ČT o tom dělala reportáže, jak nám kolabujou krematoria, jak se nestíhají pálit
nebo štíci a jak stojíme před kolapsem. Jo, tak přesně tak. s tím byla spojená zpráva, já to vím, protože jsem ty zprávy taky zveřejňoval i v písemné podobě na internetu. Vlastně ve stejné době začaly úplně šíleně tady, řekněme, volat v uvozovkách o pomoc i německý krematoria, který taky najednou přestali úplně stíhat, najednou se jim prostě ty kapacity jim nestačily a v té době se objevila zpráva, že v podstatě Německo vozí neboštíky je nechávat spopelňovat i do České republiky. Ono se to děje i dneska. Ale co se nevědělo a co jsem nevěděl hlavně já, a to jsem se dozvěděl teďkon v pondělí, v té době, kdy vlastně byla tato, řekněme, krize kolem krematorií v Německu a v České republice, tak v té době Polsko kvůli této pandemii uzavřelo hranice, nebo mělo uzavřené hranice s Německem. A Polsko má řekněme, já nechci být necitelný, jo, ale prostě Němci tam skutečně vozí spopelňovat do polských krematorií hodně neboštíků. Ten počet je opravdu enormní. A tím, že se zavřely polské hranice a nesmělo se vlastně přes ně, že jo, ta práce zastavila a začali se vlastně ty neboštíci určení ke spopelnění vozit ve velkým právě i do České republiky a proto došlo k tomu kolapsu, protože německý krematoria nestíhala kvůli zavřeným hranicím s Polskem a česká krematoria nestíhala, protože přijímala enormní vlastně počet těch žádostí nebo vůbec těch neboštíků právě z Německa. Takže ono vždycky ta pravda vyjde najevo, jo? Jako ona je to standardní řetězová reakce, jo? Teď si vím, že u nás teda jakoby pecím spadla. Jo, když to řeknu jako eufeministicky, ale je pravda, že třeba naše krematorium, tady co máme krajský, myslím, že mám takový pocit, že je snad i jediný v kraji, což je docela dost jako tristní na Karlovarský kraj, jedna kremace. A oni už před 5 lety říkali, že je v havarijním stavu a že už dlouho sloužit nebude. Jo, a zrovna během té pandemie tak opravdu se jim jakoby rozbila, jo, tak ty chudáky tak prostě tam nakládali do jakýhosi kontejneru, jo, a pak je převáželi někam snad do mostu, jo, ke spálení, jo, ale to je důsledek prostě neřešeného problému a oni by opravdu s těma neboštíkama nevěděli, ať tak, či onak, s covidem nebo bez covidu, co by si s nima počali. Korty si je zásobovali takhle, most je kousíček od Německa, že jo? Jo? A pakliže Německo teda nemělo ty krematoria v provozu, no tak zásobili i to mostecký a tím došlo jakoby k tomu kolapsu, no. Je asi, bych řekl, normální nebo logický, jo, důsledek zanedbání prostě tohohle servisu a jo, nelze se tomu divit a oni prostě to svádí všechno na korunu, jo, což se stalo dneska i moderní. Jo, jako tak samozřejmě, za všecko může covid a korona. Přesně tak, ano. Tak, dobrý, my tady máme další SMSku, ta mě docela pobavila. Kluci, Drozden je údajně uměle vytvořený podvodník. Snad ani nemá školu a ten Blpweiler je zvěrolékař. Doporučuji. Lauterbacha, který má zkažené zuby a je snad doktor, působí jako pomatený blb. Otřesné. Kdo nám vládne? Další lockdown bude otázka, jestli si to lidi nechají líbit. Ahoj, Petr z Prahy. Takže, co se týká Drozdna, tak ano, já jsem tyhle ty zprávy taky četl.
On dokonce tady měl působit v obrovských skandálech při těch údajných prasečích nebo ptačích chřipkách. Takže ano, podvodník rozhodně, dokonce mu to snad bylo i prokázané, já jsem potom zpětně nepátral, ale mluví se o tom tady, nebo mluvilo se tady o tom hodně. Weiler je zvěrolékař, no tak to je paráda. To se ani nedivím, že tady byly lítaly ty nápady, že by se lidi mohli nechat právě očkovat i u zvěrolékařů. A Lauterbach, to jako vůbec, k tomu nemám jako žádný nějaký komentář. Ten je v podstatě u mě na úrovni toho našeho českého evolučního biologa, nebo jaký, že to má ten toho flégra. Ty jsou jak přes kopírák. Takže další lockdown bude otázka, jestli si to lidi nechají líbit. To je dobrá otázka. Na tu já odpovědět nedokážu, ale rozhodně z politického hlediska lockdown nebo minimálně přísný opatření na podzim rozhodně přijdou. Tak, Jirko, máš k tomu taky nějaký komentář? Možná k Nenechaj si to Flegrovi líbit. tyto, myslíš, že ne? Ne. Já jsem o tom přesvědčený, že lidi už si to nenechají líbit. To opravdu ne, protože tady už přetekl minimálně dvakrát, třikrát pohár. A věřím tomu, že lidi prostě se postaví na odpor. Jako absolutně jsem o tom přesvědčený. Jako nevěřím tomu, že by lidi opět jakoby po tom poznání už jakoby třeba dvakrát, třikrát prostě, jo, že by se nechali furt stejně omezovat. Jo, myslím si, že většina to prostě dělat nebude. Jo. Jo, a je potřeba prostě, aby viděli tu revoltu. Jo, aby ty opravdu, který mají strach, prostě bojí se, tak aby viděli, že není se čeho bát. To znamená, ono, takovej, řekněme, odvážnej bobřík odvahy, jo, tomu říkám, jo, tak si prostě tak udělám, jo, že prostě holci nevezmu respirátor a projdu se celým Interšpárem. No, Jo, spousta lidí to teď tak tam je dělá. 100 lidí, všichni na mě koukají, jestli jsem se nezbláznil, nebo jestli ho mám průhlednej, nebo tohle. Oni už si zvykli totiž, že lidi nemají obličeje. Oni první, co dneska sleduješ na člověku, tak je to, jestli má respirátor nebo nemá, aniž by si všiml, jestli je dlouhej, malej, tlustej, hubenej, jo, prostě to je prostě šílený, do jaký společnosti jsme se v podstatě jako vyvinuli, jo. Úplně zrůdnost, jo. Je Takže to já nevěřím tomu, že lidi prostě už to dají. dost smutný, no uvidíme. Uvidíme. Jej, teď nám. Tak, teď se nám tady zrestartoval telefon, takže se omlouvám volajícímu, nevím proč. Tak, já ho tady nastartuju znova, když tak zkuste poprosím zavolat znovu. Nevím, proč se mi to vyplo. Ale já třeba tady se setkávám, jako já tady vídám opravdu v Berlíně lidi s těma rouškama jako sporadicky. Jo, opravdu jenom sporadicky. Aspoň v tom centru a tak, jo, takže. Jako ono, když je plus 30, tak prostě on to nikdo nosit nebude, když ten respirátor, že jo, v 5-10 vteřinách je prostě durch mokrej, když jo, ty lidi prostě Je to tak a hlavně se v tom dusí, no. jo, sebevětší blázen to nosit nebude. Tak máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer. Já jenom poprosím stlumit rádio. Haló? Haló? Haló, slyšíme se? Haló, haló, Haló? my vás slyšíme ve vysílání. Ups. Haló, slyšíme se? Tak tady nám to asi nějak zlobí. Haló, haló, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Tak bohužel, já se omlouvám, ale paní volající nás neslyšela.
Nevím, proč ten telefon blbne dneska. No, no, ta technika občas selže, no. Technika občas selže, takže se omlouvám. Zkuste to když tak ještě jednou, uvidíme, no. Buď se podaří, anebo bohužel. To budeme muset nechat na SMS-kách. Mě to dostalo na zajímavou myšlenku, jo, no. Že ti do toho skáču, než teda Můžeš. Zavolá paní zpět, nebo jo, než se jí to podaří, tak vem si, že oni teď jakoby... Tak, jo, už tak, nám... Dobře, už nám volá. Tak, halo, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme vás. Tak, prýma, dobrý večer. Ono mi to trošku tady zazlobilo, ten telefon se mi zrestartoval sám od sebe, takže už to funguje, tak je to prýma. Tak, dobrý večer, ještě jedno na vysílání. Krásný dobrý večer. No já jsem si tak říkala, že vám zkusím zavolat. Tak to je já, mě trošičku teďka jim, ne, jakoby, jak bych řekla, podnítilo, co říkal váš kolega. Jak si trošku se bojím, ale víte, moc ráda bych byla, kdyby se už jaksi neděli ty strachový lockdowny. Protože to přece opravdu je jako, to prostě bude, to je naprosto na psychiku jako něco takového, že ať se tady budeme bránit nějakému viru, tak si v podstatě ublížíme jinýma věcma v podstatě. Ale víte, co se bojím? Já nevím, já bych byla moc ráda, kdyby si to lidi už nenechali líbit. Ale když pozoruju, jak vlastně se ta společnost opravdu rozděluje mezi ty očkovaný a neočkovaný, a jak... Já už jsem mluvila s lidma z té i z té skupiny a vlastně všichni dost vyjadřují to, že vlastně nerozumí ty druhé skupině. Že prostě očkovaný vám řeknou, tak u nás už je proočkovaný ten a ten a ten v rodině a vůbec nerozumí, proč se lidi nechtějí nechat očkovat. Opravdu nebude právě další ten... na podzim ten lockdown a ta vlna, v podstatě vlna, kdy se rozmíchá velký jako sociální, jak bych to řekla, problém mezi těma dvouma skupinama? Já se obávám, že ano. Tak to máte, to jste narazila na dobrou myšlenku, protože skutečně, protože lidi, je pravda, že lidi jsou opravdu emočně naládovaní. Teďkon je to trošku pustí, protože je léto, všecko se tak nějak uvolnilo, takže mají tu, řekněme, svobodu většinou, ale souhlasím i s Jirkou Froníkem, že jakmile by měl přijít další lockdown nebo další omezení, takže spousta lidí by to prostě tak říkajíc nedala a že by to mohl být opravdu potom ve společnosti problém. Je to možný, no? Co si o tom no, myslíš? No, ale kam ten problém bude jako směřovat? Já, víte, o co mi jde? Jako o to, ten vývoj, to, že to nějaký procento lidí nedává, to ano, já mezi ně patřím taky. Ale jako, jak bude reagovat vlastně ty, který jsou naočkovaný? Prostě obávám se, že vlastně ta vlna bude vedená v podstatě v duchu toho, že za to můžou ti neočkovaní. Tak ono už v tom duchu se to vede teď. To v tomhle duchu. No právě. A vůbec nebude těžký to v tomhle duchu vygradovat. A ty lidi, no ono to povede k jednomu jedinému, že další velká část, možná, že i většina z těch nenaočkovaných, kteří to prostě nechtějí, tak tomu tlaku podlehnou a nakonec se naočkovat nechají. A já si myslím, že na tuto notu oni hrají a že tohoto chtějí oni docílit. No, to já se obávám také. No, protože potom... Protože víte, ono teďkon se objevily právě, tuším, že to bylo zase na Focus Online tady na německým, se objevila právě zpráva, mluvil jsem o tom při té první části, že už se bude očkovat každý rok. Jo, že teď na podzim se bude proti deltě přeočkovávat. I ti, co mají dvojí očkování. Takže oni prostě chtějí, aby ty lidi
asi poslušně každý rok si tu vakcínu nechali dobrovolně píchnout a ještě si pro ní dobrovolně šli právě proto, aby měli klid. No, jako mě a to... A teď mi řekněte, kdo ví, co to s těma lidma udělá. Já pořád říkám, to neví nikdo. Že se bude vědět. To neví za nikdo. Za 5 let se bude vědět teprve vůbec něco. Za 5 let, jako... A víc se bude vědět za 10. Protože opravdu, jako... Já nevím, ale jako... Že se ty lidi, jako... Já nevím, já jsem zdravotní laborantka a mě to prostě rve srdce, jak do toho jdou s takovou, jako, no to je skoro snad víra ve své podstatě. Já nevím, mně to tak připadá. Tak, víra a strach, nezlobte se na mě, ale víra a strach, jako, protože málo kdo si o tom zjišťuje informace. Já když tady, nevím, to je jedný kamarád, co jsem vysvětlovala, co je to teda ta konfigurace těch genů, to mRNA, kam se to zabudovává. V podstatě jsem jí vysvětlila biologii buňky, toho, kde je DNA, kde je RNA, prostě jak se to replikuje a tak dále, protože dobře, vím to, vím prostě některé věci a pak mi taky některé informace do tohle zapadají. Tak mi připadá, že to někde tamhle na seznamu prostě vyprsknou. Tak je to prostě, já nevím, ale opravdu, co pak se ty lidi, no nechají se takhle vodit, no, protože ve strachu opravdu udělají, co se jim prostě řekne. To už konec konců řekl někdo tam z nějakých před Norimberským soudem, že jak jste donutil na německý národ udělat takovýhle hrůzostrašný věci, no jednoduše. Prostě vyvoláte v nich totální strach a oni udělají úplně všechno, co si prostě usmyslíte v podstatě. Tak to věděli dobře v těch 30. 40. letech a tyhleti v podstatě používají. To vědí taky a používají ty samý prostředky a postupy. Jo, tady není. No, ale to je smutný, nebo mě to trhá srdce, nebo mě to připadá jako až k nevíře, nebo k něčemu, co mě vevnitř alarmuje, prostě co teda tohle má být, jako dál a dál v podstatě. Co nás teda čeká vlastně? To nás opravdu budou rozdělovat na ty dvě skupiny, že nás pak někde přesídlej do té zelené zóny a červené zóny. Nebo jak to vlastně, když vygradujou tuhle tu averzi těchto dvou skupin, tak to nakonec taky budou muset řešit. Protože ona může být tak veliká. Možná se to opravdu může jakoby blížit až nějaký takový tý zaválky, kde prostě to bylo prostě. No. Nemůže se tomu blížit? No, může se tomu přece blížit. A to bychom teda neradi, já nechci takhle jakoby proti nikomu nic, prostě já chci žít v lásce a v míru a v pokoji. Teda tak... je to iluze trošku, no možná. Ale... Není, mělo by to tak být, je to jako přirozený řád. No, ale tak člověk se musí držet tímhle lepší iluze, že jo? Když se přidržíme zla, no tak kam to může jít, že jo? Ale víte... Já nevím teda, já nedokážu hodnotit ty postoje moc těch lidí v České republice, protože s nima osobně o tom nemluvím. Ale já vám můžu říct, že v Německu aspoň, co mluvím s těma lidma, a jsou to taky obě skupiny, jak naočkovaný, tak nenaočkovaný, tak já jsem nenarazil mezi těmi naočkovanými na jednoho jediného člověka, který by mi řekl, nechal jsem se naočkovat protože mám strach z koronaviru. Všichni říkali, já chci zpátky svobody, cestovat, chodit nakupovat, chodit do baru, chodit se bavit. Proto jsem si to nechal píchnout. Nikdo, opravdu ani jeden člověk mi neřekl, mám strach z toho, že umřu na koronavirus, proto jsem se nechal naočkovat. Takže u Němců je to spíš takovej, řekněme, pragmatismus. Jo, jak je to u těch českých lidí, tak tam říkám, jako teď se bavím jenom o tom osobním kontaktu, jo, tak tam nemůžu říct, no. Zrovna dneska jsem mluvila s někým, kdo mi řekl, ano, bojím se koronaviru a mám za sebou už druhé očkování od Pfizeru. Vlastně, že ten strach tam byl tou motivací. Tady si myslím, že s tím strachem jako budou mít větší, jak bych řekla, víc ho tady aplikují a možná s ním mají i větší, jako, jak bych řekla, ovoce, to špatné ovoce, který s ním chtějí jakoby získat, vydobít nebo v těch lidech vytvořit, takhle. Nevím, jestli to říkám srozumitelně, ale myslím si, že ten strach tady v České republice hraje svoji roli. Určitě. Tak v Německu určitě taky, jo.
ale to a zejména u starších lidí, protože to je evidentní. Tady, když jde člověk ven na nákup, stojí na zastávce nebo cokoliv, tak z drtivé většiny starší lidé prostě ty roušky nosí i venku. Jo. Viděl jsem to i u některých, zase druhý extrém, hodně mladých lidí, který to má dobrovolně s tím jezdí třeba na kole. Jo, ale tam toho není tolik, to jsou jenom výjimky. Ale u těch starších a starých lidí je to dost častý a tam určitě hraje ten strach z té nemoci tu hlavní roli. Ale jak říkám, co se týče toho očkování, tak většina prostě chce mít ty svoje v uvozovkách výhody. No, ale i to je určitý typ strachu, že jo, v podstatě. No tak samozřejmě. Já si To je myslím, že vlastně taky oni určitá v obava podstatě, vy jste v se podstatě, že jo, bavili o tom, jestli o je to kterou víra. teda se člověk Jo. rozhodne tak či onak, že jo. No nic, dobrá, dobrá. Tak jo, já jsem ráda, že jsem se dovolala, že takhle vás můžu pozdravit a že vysíláte a že nás takhle tímhle informujete, těšíte a snad to takhle bude dál. Tak. A snad se to zlepší. Jo, Čajte. my v to pevně věříme. Děkujeme vám, že jste nám zavolala za váš telefonát. Hezký Hezký večer večer. a určitě my se ještě uslyšíme při dalších vysíláních. Tak jo. Dobře, moc ráda vás poslouchat. Mějte Děkujeme. se Mějte nádherně. se. Hlavně zdraví, naslyšenou. Vám taky naslyšenou. Takže to byl velice příjemný telefonát. Uvidíme. Já neumím předvídat budoucnost, ale jak říkám, prostě z těch zpráv mediálních a politických je prostě ten obrazec jasný do budoucna. Lockdowny a omezení budou. Tak, máme tu další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, srdečně zdravím vás oba přátelé. Pavel z Tyčína. Zdravíme. Že poslouchám teďka o tom očkování a tak dále. Já už jsem o tom teda našel na internetu spoustu informací a teďka se nastává taková situace, že ty neočkovaný se začínají stranit těch očkovaných. Takhle, ještě bych to upřesnil, ty informovaný neočkovaný se začínají stranit těch očkovaných, protože ono, tam proběhly třeba takové informace, že to očkování nepřináší žádnou imunitu, protože to ani není vakcína jako taková, ale přináší vlastně pouhou rezistenci, takže to tělo se stává rezistentní. A ten člověk se vlastně začíná stávat možnou fabrikou na další mutace. Ono taky teď, Přesně čím tak, bude víc ano. očkovaných lidí, tak si myslím, že bude tím víc mutací. Oni No to v a podstatě potvrdili v těch novinových článcích, který jsem měl teď tento týden. Jo, jo. že ano. To No vyšlo jo, tak jo, tak. na mainstreamu, no. No a jináč teda tady u nás v Čechách to je zrovna tak podobné jako v Německu, pane Chytro. Tady se dává spousta lidí očkovat, aby mohli do hospod, do Chorvatska na dovolenou a tak podobně. Je to zoufalý, že jim lezou do tyhle ty pasti, že jim lezou, protože ta společnost se skutečně rozdělí na ty očkovaný a neočkovaný. Bude to těžká doba. No. To je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl sdělit a přeju vám moc pěkný večer a budu dál poslouchat rádio. Skvělý, tak děkujeme Děkujeme. moc krát za zavolání a taky hezký večer přejeme. Děkuju, Tak děkuju. jo, naslyšenou. Moc Tak, to byl další velice příjemný telefonát. Je hezký, opravdu je hezký, že lidé, kteří nám volají, takže mají obavy o to vlastně, aby se ty dvě skupiny mezi sebou nepřišly do nějakého brutálního konfliktu, jo? Že prostě chtějí, se zajímají o ten, řekněme, sociální smír nebo sociální mír, což je určitě důležitý. Ale je to dobrá otázka k zamyšlení, no.
Tak Jirko, možná k tomu, jestli něco máš? No určitě jo, tak paní nakousla, jestli je to víra, tak víra to rozhodně je. Jo, víra to je, já jsem to viděl v práci, prostě ty, co očkovaný nebyli a chtěli se nechat očkovat, tak prostě nosili roušky, stranili se a tak dále. Mm-hmm. Dneska už jsou naočkovaný první nebo druhou dávkou a prostě běhají bez respirátoru. Takže teď už jim na tom zdraví těch druhých, jak se tvrdilo a tak dále, nezáleží. Všechny tyhle ty keci o tom, že můžou cestovat, můžou do hospody, jo, a že to dělají proto a tak dále, to není úplně pravda, podle mě. Jo, myslím si, že to jsou jenom alibistické věci. Oni se báli hlavně o svůj život, jo, a ne, že chtějí chránit okolí a kdesi, co si respirátory nosili právě proto, aby oni to nechytli. A teď jsou naočkovaný, tak jsou nesmrtelný. A my tady máme další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás i posluchače, Zapletalova Zlín. Dobrý večer. Já jsem včera udělala takový pokus, protože už nějako, že ty respirátory štvou nejenom v tom NHDčku a jela jsem do práce, horko, no já strašně vždycky potím. Já jsem seděla, teď jsem sedla do toho trolejbusu, říkám nic, já vás kašlu. Prostě budu to mít ne pod nosem, ale na bradě, jo? Mm-hmm. A teď sednu a dívám se ženská bez respirátoru. Já říkám, aha, teď jsem se utírala, jo, kapesnička má to. A říkám, nic, kašlu na celý respirátor, šupla jsem ho do kabelky, já jsem si ho sundala, ženská si ho nandala. ale dívala jsem se po tom trolejbusu. Vzadu seděla holka, mladá, taky respirátor neměla, jo. Pak přistoupil pán, ten měl respirátor na puse, když viděl, že já ho nemám, tak si to dal taky až pod bradu. A potom klučina, co se mnou ještě vystupoval, tak taky si ten měl ten respirátor sundaný. Takže lidi, prostě oni nemají odvahu si to sundat, mají strach, jo. Ale když vidí, že jeden už to má, tak prostě už pomaličku začínají taky. Kor tady v takových horkách. No, chvála jo? Bohu za, ty, takže, za no, to teplý no, počasí, jo? V tomhle no, směru. No, říkám, lidi mají strach, prostě mají toho taky plné zuby, že mají ty čumáky zadělané, ale mají strach, ale asi stačí prostě, jo, že vidí u jednoho člověka. To. A přitom se mi stalo před 14 dňama, že jsem nastoupila do trolejbusu, já jsem to volala teďka panu Kapalovi taky, jsem ho vykladala, co se mi stalo. Já jsem kuřák a průduškář. A já se strašně zadýchávám, jo. A já jsem sedla a prostě jsem úplně hrůza, jo. A měla jsem to pod nosem a seděla proti mě taková stará ženská. A já jsem teda taky stará ženská. Jo, a teď ona se na mě dívala za chvilku, mi tak ukázala na nos a říká, no já vím, že nemůžete dýchat, ale nemáte to na nose. Já jsem převrátila oči a říkám, no ty ženská, ty máš dost. Fakt. No. Jo, takže někteří jsou takový, ale hodně jich je, prostě že to nemají odvahu, ale když vidí u jednoho, tak prostě to taky sundají. Tak. No, a po Zlatém jabku, když jsem šla tady po nákupáku, tak tam bylo taky v tom vestibule tolik lidí bez roušek, lidi už na to prostě začínají kašlat, už toho mají plné zuby. No, podeď by no, ne. Takže... Podeď by ne. A je to... No, je to čím dál tím prostě, čím dál víc toho mají plné zuby. Za chvilku se jim na to všichni vykašlou. Pro mě takových těch bláznů, jo, co to jim furt věří. Takže jsem to jenom chtěla, jo, že prostě dodat jenom lidem odvahu, no. Tak, musí být první vlaštovka a už to pojede, no. To je správný. Lidi potřebují trošku kuráž. Tak jo, děkujeme moc krát za zavolání. Tak začím, mějte se hezky, děkujeme, nashledanou. Taky, nashled. Tak já tady na to si dovolím taky trošku reagovat, protože v podstatě v Německu je ta situace velice obdobná, nebo řekněme stejná. Ono stačí třeba, aby v nákupním centru si jeden člověk nebo dva lidi třeba tu roušku dali jenom pod bradu, a už člověk vidí, jak ty okolo je napodobujou, jo, protože samozřejmě za prvý kvůli tomu vedru a za druhý
za druhý, protože toho mají lidi prostě už plný zuby. A spousta lidí už na nějakou ochranu těma rouškama taky úplně přestala samozřejmě věřit. Takže ta situace tady je v tomhle tom, alespoň podle toho, jak to můžu sledovat já, velice obdobná. No to víš, ono je to jako s ovečkama, jo? Pokud jsou všechny v ohrádce, jo, tak se nic neděje, jo? Všechno je v klidu. Jo? A teď si představ, že jedna ovečka přeskočí ohrádku, začne tam běhat svobodně, pak přeskočí druhá, ty ostatní jako se chvíli budou divit, ale nakonec jí přeskočí všichni. A přesně o tom, jakoby jsme tady mluvili, jo, je potřeba opravdu tou osobní odvahou prostě dát těm lidem nějakou naději. Že to nemusí dělat. Oni to nemusí dělat. Jako, kdo je bude k tomu nutit? Teď všechny ty opatření, které prostě byly, nebo ještě dneska jsou prostě k ničemu a nejsou ani právně vymahatelný. Jo, to prostě, jo, to je jako kdyby do obchodu, tam někdo nalepil prostě škrtlý boty a každý prostě před obchodem si bude muset nechat boty a jít bos jako do obchodu, jo. Za nesmysl, jo, taky, jo, to nemá prostě to opodstatnění, jo, a ještě k tomu prostě respirátor na prachové částice, jo, ve srovnání třeba s tenisovým míčkem, jako, když ty respirátory jsou úplně k ničemu, jestli ten covid mám chytit, tak ho prostě chytím. A s respirátorem nebo bez respirátoru, o nic víc tady nejde. Tohle je jenom prostě to, aby ty lidi dokázali psychicky tak zlomit, aby prostě si řekli, jo, píchněte do mě vakcínu a já aspoň nebudu nosit ten debilní respirátor. Omlouvám se, že jsem zprostej, ale mě to jakoby, tohle to rozčiluje a věřím tomu, že všechny naše posluchače, včetně tebe taky. No mě úplně, já tomu ani neříkám roušky, ani respirátory, já tomu říkám tlamokryt, protože já to opravdu nemám rád a taky se tomu bráním všude, jak můžu, jak to jde. Tak, máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pánové. Tady Honza Máša, Zdeňku, my se trošku známe z korespondence. Jo. Nicméně, chtěl jsem jenom dvě věci, já taky zdravím. Chtěl jsem jenom dvě věci. K tomu, jak se připravuje v Německu a v Čechách očkování dětí a dělá se tomu ohromná reklama. Tak v závislosti na tom vyjádření WHO organizace z toho 20. června tohle měsíce, že asi není potřebný v podstatě, nebo že nedoporučují očkovat děti a adolescenty, tak když si tohle, je to zajímavé, já jsem si to prostě, teď jsem to zjistil, tak volám, že když si to rozkliknete, tak tam vlítne evropská stránka, je to blokovaný. Aha. Tahle informace. Takže prostě paní Hourová asi zavětřila, že tohle by Evropa neměla vědět. Jako. Takže prostě najednou tahle stránka je nedostupná. A co se týče teda ještě teda té cenzury a k vašemu středečnímu nebo k tému středečnímu povídání o UNICEFu, tak ty naše zprávy taky blokly a řekli, že jsou nepravdivé. Jo, já už jsem na to narazil několikrát a samozřejmě já tady v tomhletom případě můžu jenom říct, ať si to lidi přečtou, já jsem celou tu kapitolu, úplně celou, která se týkala toho tématu přeložen. Je to žena na rodině, a, no. Jo, a je to tam prostě. A tam je to bloknutý taky. Je to tam bloknutý taky? Tak. Já jsem okopíroval ten text tvůj a dal jsem tomu jiný název a dal jsem to v podstatě, nahrál jsem to paste copy jako do svého příspěvku na Facebooku, ale aby to tak v podstatě nebylo hned identifikovatelný. A opatřil jsem to jinýma obrázkama. Jo, skvělý, jo. Takže jsem se snažil šířit dál teda, jo. Super, a to zjištění dnešní teda o tom, že Evropská unie blokuje informace organizace zdravotnický světový o tom, že by se děti a adolescenti neměli očkovat, tak to mě překvapilo. Jenom abys věděl. Tak to je opravdu,
No, začínají se, ale značí to jednu věc, oni se začínají tak říkajíc kousat mezi sebou, jo. A to může výjist pomalu, ale jistě k jejich, řekněme, pádu, nebo jak bych to nazval, protože... Autodevitalizaci. Tak. Jo, jo. No, protože... No, kež by nastala co nejdřív, teda, jo, mezi náma děvčaty, teda, ale... Já každý. Myslím, že v podstatě bolševik tady taky byl pár desítek let, no. No, 40, no. No, tak snad to tak dlouho nebude trvat. No. Nicméně, pánové, díky moc za všechno, jsem váš kamarád, rád vás poslouchám, skleduju všude všechno a snažím se přispívat i do tohohle našeho košíku, aby lidi věděli. Tak přeju hezký večer a rád poslouchám. Taky, hezký. Díky Čau. Za zavolání. Díky. Naschledanou. Tak, to byl další velice příjemný telefonát. Samozřejmě můžete volat dále. Mám z následujícího studia zprávu, že můžeme přetáhnout, takže pokud byste měli někdo nějaký váš názor nebo dotaz, tak neváhejte, telefon je stále zapnutý, telefonní číslo do studia je 605 760 791 a my můžeme přejít na... Nebo Jirko, chceš reagovat, abych ti nebral zase slovo? Víš, že já jsem na to specialista. Ne, zatím všechno v pořádku, jako úplně v pohodě přejdi. Já teda akorát, jak jsi měl ten nefunkční telefon, tak jsem si úplně vzpomněl, jak řešili strašně ty kybernetické útoky, jo, že vlastně lidi by najednou přišli vlastně o vodu, elektřinu, palivo a další věci, pokud by spadl ten systém. Jo, tak v podstatě jakby tím oni zase vyvoláváním určitýho strachu, tak lidi budou volat potom, aby prostě byla nějaká centrální vláda, která tohleto, tomuhle jakoby zamezí a ty lidi ochrání. A tohle je přesně zase z agendy Great Resetu. No, jo, prostě potřebujeme globální centrální moc a my si ji dosáhneme, ale tím, že vás samozřejmě i ochráníme, jako jo, děláme to, samozřejmě, že to všichni děláme pro vás, jo, jako Bill Gates, Schwab a všichni tyhle to dělají pro nás, že to jsou lidumilové. Samozřejmě. Soros, to je největší lidumil. Ano. Nebýt Soroše, tak už jsme všichni umřeli hlady asi. A nebo jsme se všichni mezi sebou válčili a tak, to. Jo. A už jsme tu nebyli. Jo. Ale díky i té americké demokracii, která teda se šíří světem, nebo teď už teda poslední dobou ne, za Trumpa vůbec teda, ale možná se začne zase šířit, no, tak to zamezí všem těm válkám, zase uvidíme. Jinou válkou, že jo. No, Jirko, jiná, trošku z jiného soudku, protože můžeme tedy přetáhnout, tak já mám trošku, já jsem se tě na to chtěl zeptat teda osobně, ale zeptám se tě takhle do rádia. Co říkáš na naší novou českou celebritu, v uvozovkách celebritu, na novýho českýho George Floyda? Jo, teplickýho Floyda. No, co bych říkal, jako po dlouhý době, teda po těch represích a takhle, co tady jako policie tak nějak dělala, nebo ona policie to nedělala, on to dělá samozřejmě, že jo, soudruh Hamáček z Aspen Institutu, Al-Hamaida, krycí jméno, tak... jako můžu říct, prostě hold jako normální, standardní, dobrá práce, kterou by měla policie běžně samozřejmě dělat, jo. Neříkám jako proti nerouškařům, jo, že si nikdo nedovolí mít tenhle ten hadr na hubě, ale prostě proti tomuhle nějakému agresivnímu feťákovi, recidivistovi a tak dále, tak bych řekl, že to byl normálně běžný zákrok. Jo, a to, že prostě někdo umře na to, že fetuje a někde rozbíjí auta, mlátí se, buví, v jakém stavu takovýhle člověk byl. Jo, a nejvíc mě pobavilo, jak přiběhly právě tyhle ty antifáci a tady ta
Verbež, jo, a začali z něj dělat zase nějakou hvězdu, jo, že prostě, jo, chtěl pracovat a tak dále, jo, to jsou ty 20 let práci hledající lidi, jo, prostě invalidní důchodci a já nevím, co všechno. No prej údajně prostě pracoval v obchodě jako, jako ochranka. No, no, to je, no. To je strašný, to je, jo, to je normálně čirá fantazie. A čekal jsem to opravdu, že to s tím vyběhne Romea, samozřejmě, že s tím vyběhla taky, no, tak jo, samozřejmě. A mysleli si, jak že rozpoutají revoluci. Vyhrajou a to se nestane. No, tak já tady přijmu další hovor. Určitě. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, tady je Karel od Plzně. Já jsem vám už psal, bylo to 12.5. A měl jsem tam tři dotazy, tak nevím, jestli dneska ten pořad je čistě jenom kolem koronaviru, nebo můžu mít i jiné dotazy. Můžete mít i jiný dotazy. Posílal jste mi e-mail? No, posílal jsem vám e-mail. Já jsem se teďko na e-mail dlouho nedostal, no, tak to se omlouvám. Tak určitě, povídejte. Jednak jsem chtěl říct to, co měl ten předřečník, že Světová zdravotnická organizace nedoporučuje očkování dětí. Ano. To už jste slyšel. A tady mám ty tři dotazy, že z toho května, že vláda Německa prosazuje zrychlené vyřízení žádostí o občanství těch imigrantů, aby se nezjistilo, že až něco provedou, že to byl někdo cizí, ale že to vlastně by se všechno svedlo na Němce. A potom, že za druhé, ústavní soud Německa prý zamítl příspěvek Německa do fondu obnovy Evropské unie z důvodu, že dle Lisabonské smlouvy se nesmí země tímto způsobem zadlužovat. Ano, to je pravda. To je pravda. Je to pravda, ano, jo? Ano, ano. A za třetí, že Německá spolková republika nebude podnikat žádné akce, ať vojenského či ekonomického charakteru proti Rusku, i kdyby Rusko napadlo Polsko nebo pobaltské země nebo někoho jiného. Takže tyto tři dotazy mám a budu to poslouchat. Tak jo. Odpovědi. Dobře, takže dobrou noc. Děkuji za všechno. Taky děkuji za zavolání a za dotazy. Hezký večer. Tak, co si... Já nejdřív odpovím na ten poslední dotaz, ten se týká toho Ruska. Merklová teďkon měla vlastně poslední interpelace v Bundestagu za jejich, řekněme, kancléřský kariéry, kde se jí poslanci mohli dotazovat a dotazovali se jí na různé věci. Ona tam prohlásila, že je potřeba ještě užší a ještě silnější spolupráce s NATO a v podstatě tohleto vyzdvihla. Nicméně tato zpráva, nebo tenhle ten dotaz, který jste vznesl, nebo který posluchač vznesl, tak já ještě to budu muset prověřit, protože ke mně se to v této formě nedostalo. Ale já se na to zeptám a určitě se k tomu ještě vyjádřím v průběhu dalších vysílání, protože to je velmi zajímavá zpráva. A ten první dotaz, ten se týkal, Jirko, nespomněš? Rozdávají ty občanství německý urychleně azylantům. Tak azylantům, imigrantům, pardon. To jsem se s tím taky nesetkal, že by jako ani ve zprávách, ani jako takhle z politických kruhů, že by teďkon začali hromadně rozdávat ty občanství. Nicméně to souvisí možná s těma volbama, které teďkon budou, a s tím volebním programem zelených, protože zelení toto mají přímo ve svým volebním programu. Oni chtějí vlastně, ano, oni to mají přímo ve svém volebním programu a oni chtějí dávat migrantům občanství v podstatě okamžitě.
Tak, oni už i v roce 2015 a dál už dávali hlavně Turci třeba, jo, jim přidělovali, protože s Německem mají zvláštní smlouvy o tom, že prostě je snaží ten převod, řekněme. Jasně. Máme na drátě dalšího volajícího. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jura z Prahy. Já bych chtěl využít tady Svobodného rádia. Protože mě právě kvůli světu, týká se to teda tak jako záleně toho velkého resetu, protože mě by zajímalo, jestli by někdo se nenašel, kdo by ještě měl doma, kdo by třeba chodil do volebních komisí častěji a měl by zapsaný z těch posledních voleb do poslanecké sněmovny doma tenhle. Vlastně nějaký, jakýkoliv číslo, jak nějaká strana, v kterým volebním okrsku, kolik dostala hlasů jakoby sečtených tou volební komisí, kolik se jakoby zadávalo do systému. Tak, protože já mám... Tak bych chtěl využít právě nějakým způsobem, jestli by se někdo takový našel a přes vás mě nějak zkontaktoval a stačí mi v podstatě jedno jediné číslo od nějakého jednoho jediného volebního okrsku, protože bych to docela rád porovnal s těma datama, které jsou v té sekci Open Data toho Českého statistického úřadu, jak to vlastně je, jestli tam nedošlo k nějakým úpravám. Dobře, tak třeba vás některý posluchač, který byl v té komisi, vyslyší a může se klidně nakontaktovat a na mě třeba poslat SMS-ku nebo cokoliv. A... Já bych vám poslal asi e-mail, nebo tady můžete. Mám tady Radio Berlin Svobodné rádio, Gmail. Já vám tam pošlu e-mail, napíšu vám, že jsem se jakoby zkoušel takovým způsobem kontaktovat. A to, protože já jsem jako takhle se nějakým způsobem se chystám, že bych to jako víc se zeptal, jako co jsou různé strany, který, na který mám jako kontakty, jestli neměli nějaký členy, který by jako takový ti písmáci, co si zaznamenávají ty věci jakoby k sobě do nějakého toho, tak jestli by se něco takového našlo. Prostě určitě někde něco mezi lidma bude jako ležet ještě z té doby, že to hned každý nevyhodil, když si to obsal někde na papír. Tak já vám moc děkuju, jestli kdybyste... Já vám napíšu e-mail a kdyby se někdo ozval, že nějaký takovýhle dato má někde schovaný, tak to bych vám byl strašně vděčný, kdybyste mě jako pomohli s ním nějak potom nakontaktovat. Já vám ještě jednou moc děkuju, že jsem vás takhle využil. Mně totiž jde o to nějakým způsobem zjistit, jestli ty data jsou opravdu neupravené formě, nebo jestli to, protože já mám několik hypotéz, jak by se dali vlastně ty volby jako padělat tady v České republice. A potřeboval bych prostě sehnat někde nějaký relevantní údaje. Je mi to jasný. No určitě, pokud se mi někdo ozve na e-mail nebo třeba tady na telefon, pošle zprávu nebo tak určitě vás kontaktuju a můžete si ty údaje předat. Já vám pošlu e-mail a kdyby vám někdo jiný poslal e-mail, tak bychom se potom nějak, že byste nás prokontaktoval. Jo, to já vám teda ještě jednou děkuju a jako říkám, že jsem to takhle využil, protože bych rád si ověřil nějakou svoji hypotézu. Jasně, tak. My máme rádi aktivní lidi. Když se s náma potom podělíte o případné výsledky, tak určitě to rádi uděláme. Pokud má hypotéza bude se potvrdit, tak to se rozhodně rád podělím nejen s vámi, ale jako se spoustou dalších lidí, kteří by v tom nějak mohli být zainteresovaní. Jasný. Já vám ještě jednou moc děkuju a přeju hezký večer do rádia. Mějte se hezky a shledanou. Takže to byl další z telefonních hovorů. Tak je to hra čísel. Tak rozhodně. A jako co se týče volebních podvodů, stačí si připomenout prezidentské volby v USA, tam je to úplně, tam prostě není o čem diskutovat. Jinak ještě jsem tady zapomněl, my tu máme ještě SMSku. Kluci, jestli pak si pan Špán
Jens Spahn, samozřejmě německý minister zdravotnictví, co si koupil vilu za 4 miliony euro s manželem, protože Jens Spahn je v mně se to tak, já to ani nemůžu říkat, jo. Prostě má chlapa a jsou v tom manželství pro všechny, tak to budu říkat. Nechají taky toho Pfizera prásknout. Řekl bych, že asi tak jako Bureš, Šprýmula a mamá Merkel. Ahoj, Petr z Prahy. Takže to byla spíš jenom taková recesistická SMS-ka. Ale co se týče té vily Jence Spahna, on si měl, to byl skandál, ono už je to teda díl, to bylo nějak na začátku této pandemie, kdy on snad měl dávat zakázky právě, tuším, že to bylo firmám rodinných příslušníků toho jeho manžela či co, a že si právě na tomhle tom měl vydělat. Teď on těch skandálů má teda strašně moc, jo, teď zase něco z tohohle z toho směru, ale za to si měl právě koupit tu vilu a on to popřel a dokonce podával i žaloby a on ty žaloby vyhrával, jo, některý žaloby vyhrál, že to je pomluva, že to nebylo z žádných peněz, z roušek a podobně, jo, takže kopal kolem sebe teda v tomhletom smyslu pěkně, jo, ale co si budem povídat, těch podvodů proběhlo neuvěřitelné množství, to, o čem my se tady bavíme, tak je určitě jenom špička ledovce. Tak, o čem se mluví, ano. A ono se časem provalí toho určitě ještě mnohem, mnohem, mnohem víc. Bohužel ty peníze jsou nenávratně pryč, škody napáchané se budou samozřejmě napravovat velice, velice dlouho, toho se asi lidi třeba v mém věku už ani nedožijou, ale ty nápravy, ale uvidíme. Uvidíme, my se koncentrujeme teď hlavně na ten podzim a určitě rozhodně prioritou zůstává, alespoň u mě v tom zpravodajství minimálně, sledovat to dění kolem těch lockdownů a případně dál teda samozřejmě informovat. Tak, Jirko, co ty na to? No my na rozdíl právě od těchhlech všech politiků a rádoby milionářů, jo, co vydělávají na neštěstí druhých, tak my aspoň ty lidi jakoby informovat chceme. Jo? Oni teda tvrdí všichni, že se očkují a tak dále, no ale nevím, no, jsou někteří kuchaři, který by třeba svoje vlastní jídlo nejedli. Jo, ale jako klidně ho prodaj. Jo? A tím bylo asi jako řečeno i právě ta jejich očkovanost těch milionářů, že jo, a nemusíme ani z Německa daleko, máme tady vlastní miliardáře, že jo, co tady byli třeba měsíc, dva ministrem zdravotnictví, že jo, zapomenou prostě, že vlastní, já nevím, majetek v řádu stovek milionů korun a podobně, no. Jo, jako asi jo, no. Asi třeba věkem člověk zapomene, že jsem tam prostě má nějaký polelán, jo, který si jinak musí nechat obospadařovat. Nebo zapomene, že má vlastně vilu v Praze, ale jako vzhledem tomu, že je bezdomovec, tak si pod cenou koupí byt. Jo, vlastně. No. Ale jo, no, stane se, no. Jo, jo. Asi jo. Dobře. Tak jo, vážení a milí posluchači, my se s vámi pomalu budeme loučit, protože máme čtvrt hodiny po devátý a přetahujeme už docela dost, takže já nevím, Jirko, jestli máš ještě něco, jinak se pomalu rozloučíme. A, no, já moc děkuju za čas. No. Já děkuji, Jirko, že jsi přijal pozvání a příští pátek, jestli ti to vyjde, tak se určitě zase rád s tebou tady podiskutuju na další zajímavý témata. Určitě ano. Tak děkuji, budu se těšit. Skvělý. Takže vážení a milí posluchači, to je od nás ze studia Berlín Svobodného rádia pro dnešní večer vše. Já se s vámi budu těšit na slyšenou opět ve středu u pravidelných zpráv.
a potom teda, jak jste slyšeli, s Jirkou Froňkem opět v pátek. Takže děkuji vám za pozornost a přeji všem příjemnou dobrou noc a příjemný poslech vysílání dalších studií. Mějte se hezky a naslyšenou.